Uma chance não é uma lá. Não sei daqui a pouco. Tá, peixe de hitboxe. Agarro ele. Foi, tá, assustou para essa mão. Na hora que ela luta. Oh no, she must be. Co oni mají Američany, to je 29. Ne. Pičo. On mě nevidí, pane, škoda.
Ty máš všechny stroje, jako letadla. To se, to je strašně všechno. No, no. Co máš ještě za bombu?
user joined your channel. Guardami. Dov'è? Vabbè. Mi toccherà dopo.